Krásný den, milí posluchači, právě začínají blízká setkání a já se na ně těším. Těším se z více důvodů. Za prvé je to mé úplně první živé vysílání tady na dvojce, takže když něco plácnu nebo něco popletu, tak se na mě, prosím vás, nezlobte, ale je to živé vysílání a to k živáku patří. A navíc tu se mnou sedí velmi milý host a na toho se těším dvojnásob. Tak pojďme na to. Začínala v seriálu Ulice. Nikdy si nemyslela, že bude hrát na velkých scénách a dnes je už osmou sezónu mou milou kolegyní a váženou členkou divadla na Vinohradech. Dlouhou dobu jsme ji znali jako Vaculíkovou a teď nosí neméně slavné příjmení svého muže a asi si ani ve snu nepředstavovala, že se provdá na statek s 55 koňmi. No a mě by mimo jiné zajímalo, jestli když sleze z divadelních prken na statku hřebelcuje koně a kydá hnůj. Ostatně nám to za chvíli řekne. Sama mým dnešním hostem je herečka Šárka Krauzová. Šárko, ahoj. Ahoj, ahoj a dobrý den. Šárko, ty a tvůj muž Ondra Kraus jste teď měli asi výročí, myslím? Ano, ano, rok. Rok, no, oslavili jste to? Oslavili jsme to na koňských závodech. On zrovna závodil docela vysokou soutěž, parkurovou 130 cm vysoký skoky skákal. A takže tímhle způsobem jsme slavili naše výročí. A vyhrál něco? Zatím ještě ne. Bylo to poprvé, co jel takhle vysoký. Ale vyhrál tebe. Ano, ano. Takže mým dnešním hostem bude herečka Šárka Krauzová. Dnes je tu se mnou herečka Šárka Krauzová, kterou jsem dlouho dobu znala jako Vaculíkovou. A k tomu, jak se z Vaculíkové stala Krauzová, se ještě dostaneme. Ale jak jsem zmínila, Šárko, my jsme kolegyně, ty už osmou sezónu hraješ divadle na Vinohradech. A přitom ty jsi nikdy nemyslela, že budeš hrát na velkých scénách. Tak jakých bylo těch 8 let? Nelituješ toho? Rozhodně ne, ale jsem sama překvapená teda, protože mě vždycky vyhovovaly spíš ty menší prostory. A tak když mě Juraj Deák oslovil, ještě moje první věc na Vinohradech byla rovnou Líza Dulitlová, hlavní role, tak to jsem opravdu padala do mdlob a vlastně jsem tu roli chtěla i odmítnout, ale Juraj mi říkal do toho telefonu, pojďte do toho se mnou, já vás v tom nenechám. Líza Dulitlová, to je role všech rolí. Já jsem teda hrála v muzikálu My Fair Lady, to je známý hollywoodský muzikál, který proslavila Audrey Hepburnová a vlastně ty hraješ Pygmalion, to je předloha toho muzikálu. Jak jsi hledala ten akcent Lízy? Protože to je docela zásadní, jak se z té venkovské nebo předměstské holky stane dáma. A vím, že jako někdo to jako hraje třeba v Brně, se to hrálo s brněnským přízvukem. Řešila jsi to nějak, jako jak mluvit? No přiznám se ti, že já jsem měla tolik problémů jako s touhle mojí první roli na Vinohradech, že samozřejmě tohle byl jeden ze zásadních jako otazníků toho, té mé role, ale já už jsem jich potom měla tolik, že se to na mě celý takhle jako zhroutilo, takže já jsem premiéru odehrála, ani nevím jak, mám takový temno před očima. A časem se tyhle ty všechny otazníky jako rozplynuly a začala jsem opravdu si to užívat a začalo to být moje. A myslím si, že teď i ten akcent, který teda my nemáme takhle konkrétní, jako v Brně mohli použít ten hantec. No jasně. Tak se u nás hledá hůř, že jo, je to takový méně konkrétní. Vůbec tě nechci nutit, ale třeba kdyby si vzpomněla na nějakou větu, víš, jako jak to říkáš, protože na Fidlovačce, když jsem to hrála já, tak já si třeba pamatuju, jsem sušná holka, jsem furt říká, já jsem sušná holka, tak jestli nemáš třeba něco takového sušného. Tak my říkáme, jsem sušná olka. Olka. Jo, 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 my tam ještě děláme to. No vidíš, to je jaký kokny trošku. Jo, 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 jo. Ale jako jsem čím dál tím víc odvážná, jo. Dřív jsem v tom byla taková jako stuhla, tady v téhle stylizaci řečový. A teďka už jako se odvažuju. No bodejť, už máte kolikátou 150. reprízu? Ano, myslím, že 152. 152, tak přátelé, milí posluchači, přijďte se podívat, až začne sezóna na Šárku Krauzovou, která říká sušná olka, protože to určitě bude stát za to. Každopádně hraješ představení s Vaškem Vidrou? V tomhle tom konkrétně? Nebo v nějakém jiném? Hráli jsme spolu Slaměný klobouk, tam jsme byli manželský pár, ale ten zrovna měl derniéru, takže teď aktuálně nejsme spolu. No protože ty se s ním vlastně potkávala v dětství, ano. Kolik tě bylo, on tě přivedl ke koňům, že jo?
Ano, on byl ten, co mi ukázal to kouzlo. No a to se ti teď samozřejmě hodí, protože ty se zprovdala za koňáka. O tom si řekneme později. Každopádně teď si vlastně kolegyně Vaška Vidry, tak to má takový krásný oblouk, který se teď tak jako uzavřel i díky tomu, že tě naučili jezdit na koni. Je to úžasný právě, no, protože my vlastně s Vaškem pokaždý, když se v tom divadle potkáme a ještě spolu hrajeme třeba manželský pár, což je úplně rozkošný, tak na sebe se díváme s takovou jako láskou a radostí, protože to bychom se opravdu, když mi bylo těch 9-10 let, nikdy nenadáli, že spolu, nejen že budu herečka, ale že ještě spolu budeme v jednom divadle a ještě spolu budeme hrát, takže jako oba nás to dost těší, no. Jaká byla tahle sezona, když to teď shrneš, protože teď jsi úplně krásně odpočinutá, šťastná, že nic nemáš. Jak jsi užila svoji sezónu divadelní? Tahle sezona byla jako moc povedená, jelikož se mi nějakým zázrakem podařilo, že jsem neskoušela jednu inscenaci za druhou, že jsem spíš jenom reprízovala už ty naskoušené kusy. A to pro mě bylo úplně skvělý, protože jsem častokrát už v těch jako naskoušených inscenacích cítila, že jsem se posunula někam dál, ono to těma reprízama se furt ještě jako doskušuje dál vlastně, jakoby v člověku. A já jsem hrozný nervák a když zkouším něco novýho, tak chci skončit s herectvím a mám pocit, že nejsem talentovaná a že už to nemůžu dělat a procházím hroznýma depresema, jako takovýma trochu vtipnýma, ale je to pro mě psychicky náročný a tím pádem, když jsem tenhle stres jako neměla během toho roku a fakt jsem si mohla užívat jenom to, co už jsem jakoby našla, ježiš, to bylo krásný. Ano, ABBA nám zaspívala, že vítěz bere vše a herečka Šárka Krausová, která je mým dnešním hostem Blízkých setkáních, si vzala Ondřeje Krause, našeho společného kolegu z divadla Na Vinohradech. Tak ty se zprovdala, Šárko, do herecké rodiny. Tvůj manžel Ondra je herec, tvůj švagr Martin Kraus, český Belmondo se mu říká, je taky herec, ty jsi herečka, společně žijete na velkém statku. Prosím tě, já to samozřejmě vím, ale naši posluchači to možná nevědí, že tihle Krausovic mají něco společného s tím rodem herce Jana Krause? Ne, nemají, nemají. Je to opravdu shoda jmen a musíme to všude říkat. No ano, je důležité ne, to je, zmínit, je, ale rozhodně. Prostě tihle Krausovic a ti druzí Krausovic jsou úplně jiné rody. Vy s panem Krausem máte nic společného, každopádně ty jsi byla u něj v pořadu. Ano, ano. Tam jste si to vyříkali. Ano, ano, jo. Říkali, že to ano, že jsme to zaplevelili. Že vy jste to zaplevelili. Ano, že jsme umělecký svět zaplevelili. Každopádně, my jsme se teď bavili, když nám hrála ABBA o vašem statku, nebo spíš o tom, jak tam jezdíš na koních, že jsi nervák, si řekla, což mě zaujalo, jsem si nemyslela, že jsi nervák, ale že to vlastně je poznat i na té jízdě na koni, protože Ondra a Martin jsou velcí koňáci. Oni vlastně natočili českém na koňském hřbetu, se jmenoval ten dokument. No a vy tam vlastně žijete s těma koňma. Jak to funguje v praxi? Ty třeba hraješ tu Lízu u Dulitlovou jeden večer, pak jdeš na statek a ráno si vezmeš montérky a kydáš hnůj? No to bych hrozně chtěla. Oni mě teda ten hnůj, no oni se snaží mě držet stranou od té jako drsné práce, jo. Ale je pravda, že tohleto střídání mě vlastně hrozně baví, protože je to krásný protipol k tomu uměleckému světu v divadle. No to určitě. Že člověk se prostě víc jako uzemní a s těma zvířatama je prostě krásný být, no. A je hlavně, jim nic nenalžete. Jak v divadle jako si člověk říká, že občas jako, když se mu nechce něco, jako nechce se mu chodit třeba do nějakých emocí, tak občas si člověk řekne, tak to dneska prostě zahraju. Nebudu se snažit prostě, když mám pocit, že to tam nedokážu dotáhnout úplně stoprocentně, jako upřímně, tak to prostě zahraju. A u toho koně to nezahrajete, on to jako pozná. No, my jsme si to právě říkali, že to jsou pěkný potvůrky, ty koně, že vlastně, když jsi nejistá nebo nervák, tak ten kůň to dobře ví, on to pozná. Takže ty si tam trénuješ i jako nějak se mentálně u těch koní, jako je to pro tebe i trošku jako nejenom fyzický, ale mentální trénink? Rozhodně, hlavně. Já jsem prostě jako zjistila, že když jsem si nejistá, anebo se bojím, anebo pochybuju, tak ten kůň se mnou prostě nespolupracuje. A vidím na něm, že je nespokojený a že nemá radost. Takže se snažím hledat cesty, jak sebe dostat do dobrého psychického stavu, abych byla schopná s ním nějak jako vyjít. No, no a Ondra samozřejmě je výborný jezdec, takže se ti to tak jako vyplatilo, to manželství, protože máš i trenéra, ne? Ano, ano.
My jsme teda ze začátku měli trochu problém v těch tréninzích, protože on je jako trenér trošku jiná osoba než jako manžel, teda anebo přítel, v té době ještě byl přítel. A on nasadí takovou velmi nekompromisní tvář a je takovej jako, až jako sekyrník. A to se mi teda jako nelíbilo, že na mě byl rychlej, chtěl po mně jako rychlý reakce, křičel na mě něco jako přemýšlej, neptej se mě pořád. A to teda, já mu potom v jednom tréninku řekla, miláčku, asi už o tebe nechci se učit jezdit na koni. Ale je fakt, že jsme si to vyříkali a nakonec jsme našli společnou cestu, aby mě mohl trénovat a zároveň jsme se nerozešli. No výborně, hrajete spolu i manžele i v divadle? Ano, v představení je třeba Zabít Sekala, který máme strašně rádi. Ačkoliv je to dramatický představení, tak nás teda obrovsky baví. Akorát tam je to takovej neidylický manželský pár. Tam hrajeme manžele, který hlavně z mý strany moc, jako ona o něj nestojí. Tak se tam zas až tolik jako vlastně nepotkáme, protože jsme tam spolu vedle sebe, ale jako bychom nebyli. Ale rozhodně to představení teda doporučuju, protože ho máme moc rádi a myslím, že to je taková jako takový poctivý divadlo, taková podívaná. Já se přidám k pozvánce, už zveme po druhé, no tak každopádně stojí za to přijít prostě v nové sezóně do divadla na Vinohradech. Můj dnešní host, herečka Šárka Krausová, má taky kromě herectví ještě další talent. Ty jsi, Šárko, nejenom výborná herečka, ale ty jsi taky divadelní dramatička. Oh. No pozor, ano, ty jsi napsala hru. Je to Ovdávání, hraješ ji v divadle Metro a jmenuje se Milena má problém. Ano. No, jen ano, tak mimochodem, tak. Není ta hra trošku autobiografická? Oh. Jsi měla v minulosti nějaký problém s dáváním, protože ta postava se jako vdávat nechtěla. Je to lehce autobiografické, ale už ne z přítomnosti. Já jsem to napsala už před 8 lety, takže jsem čerpala z nějakých mých tehdejších jako partnerských problémů a krizí, nebo nějakých takových problémů v počátcích. A no, je to tak, já jsem čerpala nejen ze svého života, ale ještě jsem vyspovídala všechny ženy moje, babičku, maminku, druhou babičku a i kamarádky. A vlastně jsem se inspirovala příběhy z jejich životů. Takže doufám, že se v tom mnoho diváků pozná, protože to vlastně tak trochu napsal život a nenapsala jsem to já. Já jsem to jenom dobře jako poskládala. No nejenom, že jsi to napsala, ale ty vlastně ty ženy hraješ. Ty hraješ jakoby svoji maminku, macešku, tam říkáš krásně, ano. Babičku. Ale jak k tomu došlo, že jsi to napsala? To jako bylo půzení, jo? Že jsi sedla a jako napsala si hru, nebo tě něco nutilo? Já jsem studovala, potom, co jsem vystudovala herectví na konzervatoři, tak jsem šla na DAMU, na autorskou tvorbu a pedagogiku. A tam jsme se vlastně učili nějak tvořit, ať už jako improvizací na jevišti, tak jako psát texty. A tohle vlastně vzniklo na popud mý závěrečný klauzury absolventský, kdy jsme museli mít autorský text 30-minutový a stvárnit ho na jevišti. No a já, když už jsem vlastně hledala to téma pro takhle dlouhej autorský tvar, tak jsem si říkala, že musím najít něco, co mě fakt bude jako bavit, abych to pak třeba i v budoucnu mohla reprízovat. Prakticky si uvažovala. Ano, přesně. A díky bohu se to fakt povedlo, že to mělo úspěch už na těch klauzurách a tak já jsem to pak dopsala. Teď to má asi 10 hodin. A vlastně od té doby to reprízuju. Prvně jsem to všude hrála, možně po divadlech, kde jsem sehnala prostor, takže jsem byla i produkční. To bylo teda strašný. To fakt není sranda, jako si produkovat vlastní představení. A, no a teď jsme v novém prostoru, v divadle Metro, kde máme teda úžasný komfort. A tak tam si to hrozně užívám, protože už se můžu soustředit opravdu jenom na to hraní těch asi 10 postav. Já jsem to věděla, k tomu se ještě vyjádřím, k tomu představení, ale vrátím se k té škole. Ty máš teda vysokou školu? Ano. A máš nějaký titul? Z konzervatoře mám DIS, diplomovaný specialista, a z DAMU mám bakaláře. Takže bych tě měla teda titulovat, když o tom hovořím dobře. Bylo by to skvělé. Každopádně hraješ tam bravurně několik rolí. A co mě zaujalo, že ty vlastně diváky vítáš, když přijdou do divadla, ve foaje, stojíš tam ve svatebním a vítáš se s nima tváří v tvář. To není úplně typické. Chci se tě zeptat, jestli to není těžké se takhle postavit divákovi a vlastně s ním mluvit a potom pro něj hrát ještě. No naopak, mě to vlastně hrozně uklidňuje, že mám pocit,
že s těma lidma, tím, že si spolu před tím představením povídáme a něco spolu už zažijeme, nějaký kontakt, tak jednak já se na ně naladím, v jaký jsou jako náladě. Ale většinou, i když třeba jsou ostýchaví ze začátku, tak právě je jako rozmluvím nebo nějak se na sebe prostě naladíme. A mně se daleko líp pak vstupuje do té hodiny, kdy to pak táhnu na tom jevišti sama. A mám díky tomu vlastně pocit, že v tom nejsem tak úplně sama, že ty diváci tak nějak jako už mi jdou od začátku víc na ruku. Šli ti na ruku, šli jsme ti na ruku, Šárko, a dneska jsi mým hostem a já ti za to děkuju. Sedím tady s herečkou Šárkou Krauzovou a probíráme vdávání, divadlo, rodinu a do té taky patří tvůj strýc Lukáš Vaculík, protože ty jsi Vaculíková za Svobodná, jak jsem říkala. Potkali jste se někdy na divadle, ve filmu, v seriálu? Zatím jsme neměli to štěstí. No počkej, já jsem pátrala na internetu. A internet praví, že je jeden film, Tady hlídám já, tam jste zmíněni oba. Ale vůbec jsme spolu, já jsem tam hrála sestřičku v jedné scéně v nemocnici. To nevadí. Šárko, prosím tě, ty máš zajásat a říct, ano, je tady jeden film, ve kterém jsem se potkala jako vlastně aspoň v obsazení, takže ano, máte společný film Tady hlídám tak já. Asi vlastně máme, tak asi tak vlastně děkuji, dobarové příště. Každopádně Lukáš Vaculík hrál v krásných filmech, jsou to filmy mého mládí, Láska z pasáže, Vítr v kapse, Láska mezi kapskami, ne, ale kapkami deště. Samozřejmě jich spoustu, ve kterém ho máš nejradši? Já preferuju ty Kachyňovy filmy, Lásku mezi kapkami deště a potom Oznamuje se láskám našim, nebo vašim? Oznamuje se láskám vašim? Asi vašim, no. Tak tyhle ty dva filmy já teda mám strašně ráda. Tak souhlasím, to se přidávám. A pak ta Dobrá voda, no, ta je taky jako, ta byla taky moc dobrá. No, on byl na jedné z tvých repríz, Mileně. Ano. Měla jsi před ním trému? No, zprvu ano. Ale taky to ze mě právě opadlo během toho úvodního jako začátku mezi diváky. A musím říct, že pak už jsem si to představení užívala, jako si ho užívám vždycky. Jo. Což byl vlastně velký posun, protože myslím si, že kdyby on na mě, Lukáš, moc nechodí, takže to bylo vlastně poprvé, co na mě byl v divadle, takže by se očekávalo, že z toho budu mít velkou trému a naštěstí mám ze sebe radost, že jsem to ustála. A dá ti nějakou cenou radu, když se rozhodla stát herečkou? My jsme si spolu byli sednout a on se mě tak jako vyptával, proč to chci dělat a to. Já už si úplně přesně nepamatuju, co jsem mu odpovídala, ale mám z toho jako sezení s ním tenkrát takovej jakoby pocit příjemný toho, že jsme si hezky popovídali a že mě jako nezrazoval, čehož já jsem se na tom začátku hrozně bála to té rodině vlastně říct, aby mi právě neříkali, že to je jenom bláhovej sen, protože je Lukáš herec a já chci být taky herečka. A takže jsem měla velkou radost, že opravdu do mě vůbec mi to nekritizoval, vůbec mi to nespochybňoval, jenom si mě vyslech a zřejmě jsem ho nějak jako ubezpečila, že ty moje pohnutky nejsou třeba úplně povrchní nebo nějaký jenom, jako, že mi nejde možná o pozlátko, ale že mě to nějakým způsobem opravdu baví. A no, takže z toho byl ve mně z toho velmi příjemný jako pocit nějaký podpory. No, tvé pohnutky určitě nebyly povrchní, protože ty jsi záhy se prosadila, protože jsi dostala roli v seriálu Ulice, tam jsem tě vlastně potkala, tam se objevila po boku pana Hrušinského, režíroval tě ještě Dušan Klein, potkala se s ním Hanička Maciuchová. Tak jaké byly tvé začátky v Ulici? Tyjo, Ulice byla velmi nervózní ze začátku, pač já jsem byla fakt velký nervák. Obzvlášť jako před kamerou, kde jsem nebyla tak zkušená jako v tom divadle. A právě díky těm skvělým kolegům, který jsem kolem sebe měla, který prostě byli super klidný a super zkušený, tak to bylo tak skvělý, že já jsem byla vždycky nervózní tu první klapku, ale jakmile jsem se jim zadívala do těch očí a fakt jsem se soustředila jenom na tu fiktivní situaci té ulice, tak jsem se hrozně dostala do té postavy a fakt mě to moc naučilo a moc mě to bavilo. Jako to byl krásný start. Tak nám teď vlítla do studia šéfredaktorka Lenka Mahdalová a dala nám krásné vějíře, abychom se tady mohli ovívat, takže posluchači to samozřejmě neuvidí, ale ti, co nás sledují na YouTube, tak vidí, jaké máme nádherné česko-rozhlasácké vějíře. A mým dnešním hostem, který má také vějíř, je herečka Šárka Krauzová. My jsme nakousli Ulici, tam se spotkala s Kubou Štávkem a natočili jste spolu film Vyšehrad, taková úspěšná komedie. A ty se prý nemůžeš dívat na líbací scénu s Lavim. Ty jsi tam hrála jeho manželku. Prosím tě, proč? No,
No, tak ona je taková velmi expresivní, no. Ta scéna. Ta scéna, no, to líbání, no. Mm-hmm. A tak já obecně mám s některými scénami z toho filmu jako problém se na sebe dívat. Jsem ráda, že to diváci, jakože se jim ten film líbí, jsem ráda, že Kuba byl spokojený s tím výsledkem těch scén. Jsem ráda, že moje maminka byla spokojená s tím výsledkem. To je hlavní. A i že můj manžel se zasmál během premiéry filmu. Tak je pravda, že víš co, já třeba osobně jako herečka s tím taky dost bojuju, tak máš nějaký třeba návod, radu, jak si řešit tyhle ty milostné nebo nahé scény? Máš třeba jako schopnou agentku, která ti to ošetřuje ve smlouvě, máš dublérku? Člověče, nemám. Nemám žádný takovýhle. Ale je pravda, že když ty scény točíš s člověkem, se kterým jste jako přátelé a jste v nějakým jako vztahu bezpečným, v tom smyslu, ano, že ty víš, že on do tebe není platonicky zamilovaný a že si to, že vlastně jako netouží tajně potom tě líbat, tak vlastně je fajn brát to ryze jako profesionálně. Ano, ano. A to vlastně s tím Kubou takhle probíhalo, protože on dokonce na place měl svoji budoucí manželku, která v té době už byla těhotná, ona tam dělala maskérku nám hlavní, takže opravdu ani jeden jsme na těchto scénách, ani jeden z nás tří na těch scénách nechtěl jako uvíznout a příliš dlouho se jimi zabývat, takže vlastně byly celkem rychlé natočeny. Byly bezbolestné, jak se ano, říká. Jakž. No, ono, Šárko, je pravda, že u nás herců je běžné, že se kvůli roli naučíme něco takového až extrémního. V tvém případě jsi třeba naučila pole dance, což je tanec uteče. K čemu jsi to potřebovala? Ten jsem potřebovala tenkrát ještě do ulice a to mě to strašně baví, když se musím takhle něco naučit a ten pole dance mě bavil teda děsně. A teď jsem se musela naučit ještě jednu věc, ano, a to sice řídit loď. Já jsem si musela udělat řidičák na loď. Ano, ty jsi hrála v seriálu Pod hladinou. No tak to mi řekni, jako teď je léto, to se šikne, ne? Já tak to máš musím oprášit, no, mám tu kartičku, akorát jsem zase rok už neseděla v lodi, že? Ale to bylo tak skvělý učit se řídit tu loď a ještě navíc opravdu, jak jsme měli dvouměsíční přípravu prostě na tohleto natáčení, tak jsem měla fakt pocit, že se mi ty kluci věnujou a že snášejí všechny moje přiblblí dotazy a pak jsem měla radost, že ze všech, byli jsme myslím tři kluci a jedna holka, kdo jsme se jako z těch herců učili řídit a snad to můžu říct, jak kluci neurazej, ale ten náš pan učitel mi potom tajně říkal, že jsem z nich jakoby nejšikovnější na to řízení, tak z toho jsem měla velkou radost. Tak já si myslím, budeš mít třeba narozeniny, že by byl hezký dárek, taková lodička nějaká od Ondry. Takhle to pustíme do éteru, aby se šikla, že jo? No tak každopádně říkám, je léto, jedete někam k moři? Že by si tam půjčila aspoň lodičku. No, já to nemám na moře. Mám to bohužel jenom zatím sladkovodní, ale plánuju si udělat rozšíření, protože mi stačí už jako jenom teoretický testy. Jízdy už mám vlastně splněný, takže do budoucna to plánuju. No, no a děláš si taky takové ty castingy, ty si říkáš, že jsi dneska přišla nebo půjdeš na casting. Jak děláš ty castingy? Jak máš na to nějaký trik, že si to třeba natáčíš doma nebo... Víš, jak se dneska dělají ty domácí? Jo, vlastně docela často. Teďka se mi děje, že posíláme takzvané self-tape, že se doma člověk sám natočí tu scénu a pak to posílá. Někomu to vadí, já musím říct, že mě to zas až tolik nevadí, že já, jak jsem z té autorské tvorby zvykla furt se na sebe, my jsme si pouštěli veškerý jako klauzury a pak jsme to kritizovali a snažili jsme se být lepší, nebo no... Takže vlastně mě je příjemný, že se mám pod kontrolou. Mm-hmm. Kdežto, když jdu fyzicky na ten casting, tak vlastně nevím, co jsem tam úplně odvedla, ale ono je to asi jedno. Ale jenom, že jsem z těch herců, kterým vlastně nevadí točit self-tape a pak to poslat. No vidíte, milí posluchači, takhle to vypadá, když se mnou sedí ve studiu diplomovaná herečka, bakalářka Šárka Krausová. U speciálních dovedností mého dnešního hosta, herečky Šárky Krausové, bych ještě ráda zůstala, protože ty si, Šárko, hrála v takové pohádce, která se jmenovala Řachanda a hrála jsi tam zvláštní lesní vílu, jako co si kvůli té roli podle mě musela vytrpět, tak to mi moc velká řachanda jako úplně nepřijde. Protože ta tvoje postava nemluví, vypadá trošku jako z filmu Avatar, akorát je celá zelená. Jak vlastně vypadal konkurs, jestli si nějaký teda dělala na tu roli? Nedělala, ne, na tuhle roli nebyl konkurs. Ona původně totiž ani nebyla takhle veliká. Mhm. Já tam měla být jenom jako v davu, ale jelikož se v těch prvních natáčecích dnech paní režisérce
zalíbilo, jak dělám to stvoření, tak mě tam pak přivymýšlela různý jako scény a vlastně takovou mini love story s tím hlavním klukem, kterého hrál Vláďa Polívka. Tak z toho jsem měla velkou radost, jo, že to vlastně takhle, jo, hezky to takhle přirozeně jako vzniklo. Ale jinak jako nás na ty role líčili, nás tam bylo asi 10 těchto z těch driád lesních bytostí a 5 hodin nás latexem stříkali na zeleno a dělali nám strukturu kůže, jo. Tak to už jako Hollywood trošku, jak jsem tady řekla tu hollywoodskou produkci 5 hodin, v kolik jsem musela vstávat? No strašně brzo, třeba ve 2, protože jsme točili od brzkého rána. A je fakt, že ze začátku jsme si všechny připadali, že jsme jako v Hollywoodu, ale ono, když tam jste pár dní, tak zjistíte, že ta vaše kůže nedýchá a fakt jsme jako pak nás svědila kůže, měli jsme různý prostě flíčky takový, takže když jsme už potom asi po třetí podstupovali tady tenhle proces, že jsme na 3 dny měli jít pod latex, tak už se nám teda moc nechtělo, no. Ono se pro nic neříká, že herectví je řehole, přátelé, tady to vidíte. My už se blížíme ke konci, Šárko, tak nám ještě rychle řekni, jaké jsou tvé plány na léto. Mé plány jsou ryze neherecké. Ano, pojď, budeme se obývat. já budu odpočívat. Letos fakt jenom odpočívat. Mně se zrušily i Shakespeareovské slavnosti, takže mám opravdu volno a můžu být na statku u koní, jezdit na dovolenou s mým manželem a prostě jenom jako relaxovat. Na to se strašně těším. No a já se na tebe těším v nové sezóně. Co nás tam čeká? Pověz, uděláme do třetí ze všeho dobrého třetí pozvánku do divadla na Vinohrady. Nás totiž čeká krásná nová inscenace, viď, Teresko? Ano. My spolu budeme zkoušet představení Lakomec s režisérem Pavlem Kekem. A dokonce tam spolu máme i scénu, protože já jsem tam jedna mladá milovnice a ty se snažíš mě provdat. Já jsem dohazovačka. Ano. A tak na to se moc těšíme, protože to vypadá moc zajímavě. Určitě, těším se moc a děkuji ti, že jsi přišla a já samozřejmě, protože jsi přišla, oni to posluchači nevědí už podruhé, protože vlastně jsi byla mým hostem jako v pilotním dílu, který nikdo nikdy neslyšel, tak ti děkuji, že jsi přišla podruhé a mám pro tebe naturálie, protože vím, že máš ráda můj Fit Makovec, což je přirozeně bezlepkový desert z máku a tvarohu, takže zdraví bílkoviny, proteiny a vápník, takže buď zdravá, štíhlá, krásná. Děkuji, že jsi přišla, přeju ti krásné léto a prostě si to všechno užij, odpočívej, co se do tebe vejde a já zdravím všechny posluchače, protože dnes tady se mnou byla moje milá kolegyně herečka, dramatička, bakalářka Šárka Krauzová. Šárko, ještě jednou díky. Děkuji moc za pozvání. A za chvíli budou zprávy, byl jednou jeden rok a zítra se můžete těšit na Martina Hrdinku a Petra Nadě a já vám děkuji za trpělivost při mém prvním živém vysílání. Krásný den. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.